Čau, já jsem Voodoo88 a dneska vám ukážu, jak udělat beat z vánoční koledy. Může to znít jako celkem divný nápad, ale v minulosti jsem produkoval Hugo Tox track, který byl vysamplovaný z koledy. Byl to celkem banger. Pokud máš ve svý peněžence 238 korun a už ti definitivně došlo, že za to žádný důstojný dárky nekoupíš, tak svý mámě můžeš udělat beat. Pokud budeš mít v plánu ten beat prodat, tak bys předtím, než začneš, měl mít pořešený práva na ten sample. Případně to upravit natolik, aby nebylo poznat, že to je vyrobený z původní nahrávky. Z tohohle důvodu moc nesamplu. Rád si dělám svý melodie z mých vlastních zvuků, který si teď můžeš koupit na www.voodoo88.com. Ale když se blíží Vánoce, tak proč nedat předvánoční díl, kde vám můžu ukázat, že z něčeho tak vzdáleně lame se dá udělat beat, z kterýho ti skoří kom. Zdravím všechny odběratele tady na YouTube a všechny z vás, kdo lajkujete mý videa a posty na Instagramu. Kdo mě sledujete tady, tak by vás mohlo zajímat, že na Instagram postuji jednou týdně a pravidelně dávám content do stories. Všichni z vás, kdo chtějí supportnout, co dělám, můžete jít na www.ufosport.cz a koupit si tam mikinu nebo něco na sebe. Ještě furt se to stíhá poslat, aby vám to dorazilo domů, než budou Vánoce. Pojďme se vrhnout na ten beat. Let's go! OK, začnem tím, že vám pustím ten původní track. Každý znáte, trefil jsem tempo, že je zhruba 163 BPM. Dál jsem udělal to, že jsem celý ten loop dal pitch trošku níž a zní to takhle. OK, pak jsem z toho udělal one shot, takže jsem to zkrátil. Ten zvuk dal jsem out úplně doprava, takže z tohohle. Z tady toho dlouhýho jsem to zkrátil na... A udělal jsem z toho vlastní melodii. V tuhle chvíli už nikdo nepozná, že jsem použil ten původní sample. A už nemusím řešit práva, protože tohle zní natolik jinak, že myslím si, že s tím nebude žádný problém. Pojďme se mouvnout na další krok. Přidal jsem 808. Ta 808 má v nastavení cut self a vyplay use loop points a je z mýho drum kitu Friendly Ghosts číslo 2. Je to 808 kicked. Zní takhle. Pustím vám, jak to zní s tou melodií. OK, a teď jsem začal experimentovat trošku s tím, jestli by se nehodila ta melodie trošku upravit. Takže jsem jí dal o pár pozic níž. Takhle teď vypadá. A tu 808 jsem taky snížil, takže teď je na C5. Jo, a když to pustím tady z toho ještě. Taky možnost. Trošku jsem tady experimentoval, prostě ty melodie zní trošku jinak, ale... Tahle je trošku kratší, ten one shot, a tady to je trošku delší. Nechám vás poslechnout. Tohle je jeden one shot a tohle je druhý. To je prostě kratší. Mě možná baví víc tohle. OK, mluvneme se dál. Pak jsem udělal tohle. Jo, to je původní verze. Prostě já často dělám to, že když si nejsem úplně jistý tím finálním výsledkem, tím, co tu mám zrovna na stole, tak si to celý skopíruju, takhle dvojkliknu, dám Command C, Command V a tím se mi to pastne do nového patternu. A veškeré změny, co v rámci tady toho patternu udělám, nemají efekt na ten předtím. Takže když mě to nebaví, vrátím se zpátky. Takže jak vidíte, mám tady miliardu patternů a pustím vám, jak zní tady ten. Jo. A pak jsem přidal hi-hats. Teď neslyšíte tu 808, protože jsem ji vypnul, aby byly líp slyšet ty hi-hats. Vypadají takhle. Mám v plánu jednou vydat kit, kde budou hi-hat midi file, nevím, desítky hi-hat midis. A vy si pak můžete takhle jenom přetáhnout a budete mít to stejný, co já. Měl byste o něco takového zájem? Dejte mi vidět do komentářů, jestli chcete hi-hat midi pack. Myslím si, že bych dal dohromady pěkný bomby. A teď přidáme snare.
přidáme Open Head. Ta Open Head je z Friendly Ghosts 1. Která to je? Open Head Secret, takže je to tahle. A myslím si, že na tu Open Head ještě budeme dávat nějaký reverb, takže tady narychlo Fruity Reverb 2 a hned vám to pustím. Tak. A uslyšíte, jak ten beat zní s kickem, se snarem, s těma hi-hat, se vším kompletně, jak to zní. Ten kick jsem trošku stlumil, aby úplně nezabíjel ten vibe. A ten reverb na tý open head mě moc nebaví. Jo, takhle stačí. Poslechneme si ho samotný, uvidíte, že i takhle nízko reverb. Je to slyšet, málo, na pár procent, ale je to slyšet, to je důležitý. Dodává to tomu prostor, takže. Takže na začátku je open head, pak najdu hi-hat, který jsou teda mimochodem mega dlouhý. Celý ten loop je mega dlouhý, takže se tam dá experimentovat. A když si to pustím s tou melodií. A pustím na celý beat. Snare jsem použil zase. Můj snare z Friendly Ghost 2. Tak a to jsme na devítce. A teď přidáváme rims, aby se jakoby dodělal ten vibe, ten bouncy vibe. Nějaký ty rims jsou vyloženě dost potichu, ale když si všimnete, trošku tam jsou slyšet. Pozadí jsou slyšet. Jenom nezabíjej ten vibe. Hlavní je melodie a 808. Snare je hodně slyšet. Tak a teď zkusíme ještě jednu věc. Skopírujeme si to tady do pattern 11. Dám tady clone. A tady tu melodii dáme na 11. A přidáme gross. Tak a přidáme black magic. Najdeme nějaký dobrý. Jo. To mě baví, tak si to poslechneme. A když to dám vokál, vejš. Přijáme reverb. Fruity Reverb 2. Už jenom tuníme tu melodii a máme to za chvilku hotový. Přidám Fruity Chorus. Fruity Delay 2. No a když to, vlastně to se může přidat. Tady ta druhá melodie se může přidat v průběhu. To je v pohodě. OK, uděláme aranže a máme hotový beat. Takže tohle smažu, jdu sem, pattern 11, split by channel, kliknu na ten horní, držím shift, kliknu dolů, hodím to sem, teď dám command B a jedem. Takže melodie, kterou to začne, je tohle. Teď nejde tohle, tady to bude bez kicku. Tady to můžeme cutnout.
je tohle. A jdem ho znova. Jo. Tak a teď dám command A, přetáhnu to, držím shift, přetáhnu to sem. A poslechneme si, jak to zní. Tady bude hrát jenom ten snare. Jo, a tady na tu jedničku, kde mám 808, tak tady dám Fruity Limiter, stáhnu tomu gain, tady to taky stáhnu, create automation clip. A tady v té části, jak to dohraje, vidíte, jak dojíždí ta 808, to úplně ne vždycky to zní dobře, OK. Takže my to trošku stáhneme. Líp zní, když to je takhle, když to mám pod kontrolou. Vlastně v tuhle chvíli se zapne limiter a ten limiter má gain 0, to znamená, že je na 0, to znamená, že to tím prostě stlumím. A myslím si, že jsme u konce, už to jenom katnu tady a vezmeme tuhle část, prodloužíme ten beat a můžu to tam hodit klidně kolikrát chci, ale mně to stačí takhle. Nevím, na kolika jsme teď? 3 minuty, ideální. Takže pustím ten beat. Díky všem, kdo jste koukali. Jste skvělí. Mega si toho vážím. Rozhodl jsem se, že udělám trošku kratší videa, abyste nemuseli čekat na to, než vymyslím melodii třeba takhle. Takže teď už mám vlastně předělaný všechno a jen vás budu provázet tím, co jsem vytvořil. A budu vám to postupně ukazovat. Každopádně tenhle beat mě baví tak, že ho snad půjdu teď narepovat. Normálně půjdu složit text a půjdu ho narepovat. Myslíte si, že to je dobrý nápad? Já myslím, že docela jo. Ještě by se tady hodil efekt někde? Třeba tenhle. Zkusíme. Jo, tady bude jenom takový nájezd. Takhle. Takhle. Prostě jenom vychytáme tady ten nájezd. Tak, tady to cutneme. Aby bylo cítit, že přijde drop. Dám to na 10 video. Nedáme ho tam. Mě to baví takhle, jak to je. Dobrý, díky, že jste koukali, jste skvělí. Kdo nemáte odběr, vidím to, všichni, kdo píšete komentáře, nemáte odběr. Mám to tam napsaný. Ne, že by to nějak extrémně hořelo, je to vlastně úplně jedno, ale jestli koukáte na mý videa, chcete, abych šel nahoru, chcete mě supportnout a chcete, abych tohle dělal dál, tak tohle je skvělá. Skvělá forma toho, jak říct díky, aniž byste museli platit jakýkoliv prachy. Whatever. Díky, že koukáte. Mějte se hezky. Čau. Voodoo 808 on this beat, bitch.